Problémy ze stěrači řeší asi úplně každý řidič. Já znám dva způsoby. Ten jeden je, že vyměníme celá ta ramínka, a ten druhý, o kterém jsem slyšel, je, že vyměníme pouze jenom tu gumu. Jde to u všech typů stěračů? Samozřejmě máte pravdu, jde to u všech typů. Existují bezvahadlové stěrače a existují klasické vahadlové stěrače, buď v kovovém provedení, anebo v plastovém provedení. A u všech těchto typů my můžeme vyměnit pouze a jenom tu stírací gumu? Můžeme měnit pouze tu stírací gumu, to znamená, máme vysokou úsporu a ten stěrač potom má delší životnost proti tomu, co bylo původně dodáno. Jakou gumu na to použijeme a je ta guma pro všechny typy stěračů stejná, nebo záleží na tom, jaký typ stěrače právě my na vozidle máme? Existuje několik typů těch gum. Důležité je kvalita té gumy, to znamená, musí to být přírodní kaučuk, který má zavulkanizovaný grafit, který se postupně uvolňuje, to znamená, ten stěrač neskáče po skle, i za sucha stírá bezpečně, to znamená, v žádném případě ne. Gumu s silikon kaučukem. Náhradní lišty jsou dodávány v délce 610, 710 až metr, to znamená, můžeme je použít pro všechny typy vozidel. Jakým způsobem budeme měnit tu gumu u těchto bezvahadlových, řekněme, moderních typů stěračů? Vytáhneme koncovku a zůstane nám zde pero. Pero uvolníme a vytáhneme celou lištu. Přesně v této délce musíme znovu naříznout novou lištu. Odřízneme zbytek lišty, si můžeme nechat pro další účely. Nyní budeme nasazovat lištu opět do těch zářezů, čili zatáhneme celou lištu, zavřeme pero, můžeme si použít k tomu kleště, abychom to zavřeli, a nasadíme koncovku. Jak dlouho nám taková nová vyměněná guma ve stěrači vydrží a je třeba o ní nějakým speciálním způsobem pečovat? Máme praktické zkušenosti o tom, že tato guma vydrží až 2 roky i déle. Guma vlastně má tu výhodu, že nereaguje na chemikálie z ostřikovačů, to znamená, tím pádem se prodlužuje její životnost. Vy jste si sem ještě připravil suchý tmel, ten nějakým způsobem také souvisí se stěračema nebo ne? Určitě souvisí s opravama automobilu, to znamená, pokud máte prorezlé podběhy nebo dveře, můžete tento suchý epoxid použít místo sváření, může se brousit, lakovat, takže je to rychlá oprava a levná. Kde všude tenhle suchý tmel využijeme, pokud nejsme zrovna automechanici, anebo nemáme prorezlé auto? My ho můžeme využít v domácnosti v řadě případů, to znamená, praskne nám boiler, máme uštípnuté umyvadlo, protéká nám topení, máme prasklou rouru vodovodní, máme odpady, které nám protékají. Jakým způsobem se s tím suchým tmelem pracuje? Vždycky uřízneme kousek materiálu, promneme zhruba 5 až 10 minut. Materiál nám začíná vytvrzovat do 10 minut v závislosti na teplotě. Vy jste tady zmiňoval možnost opravovat topení, trubky nebo boiler. Poradí si tenhle suchý tmel i s tlakovou vodou, nebo je ho třeba nějak zajišťovat? Poradí si i s tlakovou vodou, můžeme ho zajistit pomocí jakéhokoliv materiálu zbytkového, například zbytek rohožky, hadicovou sponu, kterou přetáhnu a máme trvalou opravu. Výhodou tohoto materiálu je, že ho můžeme zpracovat po částech a můžeme ho skladovat až 5 let. Při teplotách od 5 do 20 stupňů Celsia, nesmí zmrznout, a máme ho vždycky po ruce, to znamená v případě nouze.